pan Lukáš Berný, který je autorem knihy. Další velmi důležitou osobou je pan Václav Rákos, který je nakladatelem knihy. Vedle pana Rákose stojí Jan Hendrich, který je zde za hospodu u Tigra. A pomyslně vás také pozdravuje Karel Hulata, který zde dnes nemůže být fyzicky. A pak je to můj kolega Vladimír Julina z plzeňského Prazdroje. Ještě než předám slovo autorovi a panu Rákosovi za nakladatelství, tak mi dovolte, abych při této příležitosti poděkovala všem, kteří se na vzniku knihy podíleli. Můj Tygr za slavnými. To si myslím, že je ta, ta podstata věci. Chceš k tomu něco doplnit? Nemáš co bych to. Tak já bych poprosil slečnu Kristýnu Hrušínskou, kdyby byla tak laskavá. Je to herečka, která má v téhle hospodě určitý osobní vztah a proto jsme si ji zvolili, radši řeknu za můzu, než k motru naší knížky, ať vám sama řekne pár slov. Děkuju. Dobrý den. Kdyby tady dneska stála moje teta Helena Prýmková, o které Lukáš v knížce taky píše, tak by jistě použila nějakou trefnou básničku k této příležitosti. Já jsem bohužel po tetě básnické střelu nezdědila, za to jsem po ní zdědila lásku k plzeňskému pivu a k této hospodě a proto jsem moc ráda, že mě Lukáš poprosil, jestli bych nemohla tuto krásnou knížku o této úžasné hospodě pokřtít. Takže bych asi popřála knížce. Já bych vás poprosil, přátelé, abyste pozvedli půl litry. Spíše než. Nebudeme knížku polévat, byla drahá. A přijdujeme ji na zdraví. Na zdraví. Máme.